Připadla mě milá povinnost vás přivítat jménem nadace Jana a Medy Mládkových a jménem paní doktorky Medy Mládkové na půdě našeho muzea. Já vám všechny zdravím, mám ráda, že vás tolik přišlo a choďte k nám častěji. Naschledanou. Manželé Mládkovi byli velkými obdivovateli první republiky, že pan doktor Mládek byl blízkým spolupracovníkem prezidenta Edvarda Beneše a že oba manželé Mládkovi věřili v myšlenky a v hodnoty první republiky. Vyznávali svobodu demokracii, vyznávali nezávislost Československa. Ostatně i v době, kdy byli v exilu, tak na Československo mysleli, a ty sbírky, které vy tady dneska vidíte, které jsou otevřené, nevznikaly pouze jako zájem sběratele, který si doplňuje svůj interiér a sbírá umění, má svůj koníček, ale vznikaly jako snaha pomoci československým autorům, kteří v době totality nemohli vystavovat, nemohli svobodně prodávat a kterým fakticky jejich svoboda projevu, svoboda výtvarného projevu byla komunistickou mocí omezena. Takže ta sbírka, která tady dneska je, fakticky je o svobodě, o demokracii, byť ne o svobodě slova, ale o svobodě výtvarného projevu. Takže vidíte, že sbírka Medy Mládkové, paní Medy Mládkové, s ideály 28. října, který dneska oslavujeme, velmi výrazně souvisí. Paní Meda Mládková pravidelně slavila dnešní den na Pražském hradě, nebo si i jinak připomínala toto výročí, ale vzhledem k okolnostem, ve kterých se nyní dneska nacházíme, se rozhodla, že zůstane tady doma u sebe, že otevře muzeum a pozve všechny vás, kteří si vážíte svobody, demokracie a máte rádi výtvarné umění, že vás takto pozve sem k nám do muzea. Synku, synku, doma jsi. Ach, synku, synku, doma jsi. Tatíček se ptá, orali jsi. Tatíček se ptá, orali jsi.